Dobrý den, vítejte opět na Grillu, podcastu Algotechu, který je o biznesu, o technologiích, o lidech a někdy o sportu. Uh, my máme teďko seriál o uh, cloudu. Seriál je čtyřdílný. Jsme ve druhém díle. Máme tady Petra Loužeckého. Dobrý den. Uh, moje jméno je František Zeman a v prvním díle jsme mluvili o tom, co je to cloud a proč ho firmy potřebují. Odkaz na ten díl najdete pod tímto videem. A když už tam dole budete, tak odebírejte náš kanál, lajkujte tohleto video, nechte nám nějaký komentář, nebo nám napište e-mail, nechte nám zkaz přes web, prostě jakkoliv si s námi povídejte, budeme, budeme moc rádi. A já bych ten druhý díl rád věnoval konkrétním příkladům použití, jak jsem moderně říkal, use jak firmy vlastně cloud využívají v praxi. Petře, jak využívají firmy cloud v praxi? Hodně. <laughs> Jaký jsou ty typické scénáře? Typický vlastně? scénáře? Hodně se zaměřím na Českou republiku. Mm -hmm. Kde máme relativně hodně proprietálních softwarů, Takže hodně využívají firmy cloud pro provoz svých účetních a ekonomických softwarů. To je poměrně jako značná část i našeho provozu. Vy společnosti se nechtějí starat o, o nějaký servery pod, pod účetní softwary, pod ekonomické věci a tyhle věci dají do cloudu, aby k tomu mohli kdykoliv přistupovat, aby to bylo zabezpečené, že co si budeme povídat. Účetnictví je dost citlivá věc. A potřebu k tomu přístup většinou z třeba externí účetní. Že ten use case je velmi často tady je ekonomický software, potřebuju pod něj výkonnější prostředí, nebudu kupovat server, proč nekupovat server, jsme si řekli minule, a, a dám to do cloudu. A velmi často je ten use case potřebu provozovat účetní software. Nebo řekněme jakoukoliv aplikaci, ať to zbytečně nevětvím, ať ty jsme typ aplikace, typ aplikace. Že potřebuju zaostovat nějakou atypickou aplikaci, nebo lokálně vyvinutou aplikaci, starší typ aplikace. Druhý use case, který e, není možná tak jako strašně zajímavý, na druhou stranu je velmi praktický, potřebuju někam bezpečně dát svoje data. A, a tím e, myslím, jak nějaký sdílený úložiště, nebo myslím, někam dávat třeba zálohu dat. Protože dneska doba je hold taková, tak se může na lokalitě stát cokoliv, od kryptovirů přes krádeže, že bohužel i přes požáry, jak jsme se setkali docela nedávno, my jsme řešili, řešili ten jeden příběh vyhořelých kanceláří, tak je potřeba, potřeba zajistit, aby data nebyly jenom na jedné lokalitě. To byly naše kanceláře, to byly kanceláře zákazní. Samozřejmě, ano. Děkuji za doplnění, že by <laughs> to vyznělo. Vypadalo to, by viznělo, jako, že jsme schodili. Ne, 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 ne. A Uh, potřebuje dát ty data někam jinam. Že to je ten use case, dát data, když už nemám cloud, tam to u sebe, tak ten use case je mít někde druhou, uh, druhou zálohu. Uh, další z use caseů potřebuju zajistit vysoký výkon nebo třeba grafický výkon a nechci investovat dneska poměrně velké peníze do grafických karet, do, do výkonných serverů a budu využívat cloud k nějakým výpočetním, uh, k výpočetním operacím, kdy si pronajmu výkon a budu na tom dělat věc, kterou potřebuju. Medicínský výzkum, počítání aerodynamiky, umělou inteligenci, o které se určitě někdy budeme bavit v rámci toho seriálu, nebo cokoliv dalšího a vlastně využít, využít ten výkon, který tady je na vyžádání a vlastně na platbu. Další use case, který obvykle, já budu radši říkat, využití, je potřebu vyřešit, a už jsem to zmiňoval v prvním díle, nějaký legislativní soulad. Mám tady nějaký standardní IT, přichází nová legislativa, ať už to bylo GDPR, teďka nový zákon o kybernetické bezpečnosti. Jdu do cloudu, protože potřebuju vyřešit problém s legislativou. A asi poslední, tak na první dobrou, však se prosím tě doptej, je potřebu vyřešit problém s lidmi, odešel mi jak velmi častý důvod, mm. jakoby to use case, mm. proč do cloudu. Uh, nevím, jestli jsme mluvili o kedových aplikacích a grafických aplikacích, který uh, vlastně v tom jsme docela unikátní, že to dokážeme poskytovat vlastně z cloudu. Uh, nevím, jestli to nechceš rozvinout. Já... Můžeme, můžeme. Můžeme, uh, jsem to přeslech. Ne, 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 máš pravdu, nezmínil jsem to explicitně, změnil jsem jako grafický výkon, mm. ale, ale uh, speciálně ty kedové systémy, je věc velmi specifická a možná se tomuhle use caseu možná povenu trochu víc. On je takový on je atypický a může to být takový ten jako aha efekt. Mm -hmm. A prostředí uh, 2D, 3D uh, kreslících nástrojů, ať neříkáme úplně jenom CAD, on to není jenom cat, mm -hmm. je velmi náročný nejpočetní výkon. A, a vlastně dneska firmy, které mají uh, grafiky, které mají návrháře nebo ty, co malujou malují ty návrhy, tak musí zainvestovat do velmi drahých pracovních stanic. 100, 150 tisíc není žádný problém, dva obrovský monitory, pak někde server, kde jsou uložený ty licenční soubory, ten samotný software, úložiště. Takže ten provoz té kanceláře, která pracuje s návrhy, je velmi, velmi drahý. A když se dá do cloudu, a, je to dneska oskoušený na x různých výrobcích a softwaru, se ten business case ukáže jako skvělý cloudový, že Koupí se vývojářům obyčejný notebooky, což nemusí být jako k radosti těch hračiček, těch vývojářů, nebo těch, co malujou, ale pro majitele je to skvělý, že se koupí notebook běžný za 30 tisíc, zůstanou no, monitory. Ne, běžný už, ale no, lepší, lepší notebook. notebook lepší notebook, s dvouma monitorama, ale to drahý v úvozovkách, ten výpočet probíhá už dneska v cloudu a, a je vyzkoušený, že jako není vůbec žádný, jako malovat. Malovat v cloudu a jeden vývojář sedí, já nevím, v Maďarsku, jeden vývojář sedí na Slovensku, jeden sedí v Čechách. Že ta latence vůbec dneska toho internetu je tak použitelná, že se dá krásně, krásně vyvět. A je to hezký use case, jak si zlevnit provoz, mít perfektní zprávu nad tím, kde ty data jsou. Myslím, že ty kluci jsou takhle rozházený, že to dost často malují nějaký freelancetři a podobně. Tak je tady problém jasně, jak zachránit ty data, kdyby se jim zůstal z počítače nebo cokoliv. To je to centralizovaný a oni ten lepší notebook použijí v úvozovkách jako terminál. Mm -hmm. Mm -hmm. A ta cena toho notebooku, bohužel, je jenom kvůli grafický grafické karty, by zvládla ty velké monitory. Že jako disk nepotřebují skoro žádný nic. No takže vlastně ty říkáš, že to použití toho cloudu pro firmy je vlastně na všechno, co ve firmách dělají a je teď hodně v uvozovkách vlastně hostejno, jak ty softwary jsou starý, protože i ty dneska nejrozšířenější účetní systémy, které existují a klidně můžeme říct, Helios, Abra, money, uh, premier. money, Premier, Pohoda, já nevím, co všechno, tak všechny tyhle ty typy uh, uh, toho účetnictví a určitě existují další, já nechci nikoho hmm. jako Nenapadá mě teda... Česká republika je velmi unikátní v počtu těch, těch softwarů. Nejenom, nejenom, já znám uh, uh, ve východní Evropě jako uh, je to docela fenomén. Nejenom. Nejenom tady. Jo. No, nejenom tady. Uh, ale vždycky každá ta země, ať už Polsko, balkánský uh, země a tak, tak mají Nějakého takového toho hlavního, já nevím, jestli u nás je to Helios dneska s tím největším pokrytím. Možná, jestli se v tom někdo vyzná, tak nám dejte vědět, kdo má asi vlastně největší kus koláče v těchto těch jako lokálních informačních systémech. Co se týče, promiňte, toho to co se týče asi zastoupení, u nás je to pohoda. Pohoda to by hmm. U nás v cloudu asi nejčastěji. Jo, zpohoda, jo u nás v cloudu. Jo. Asi nejčastěji je pohoda. Nicméně všechny z těch, které já jsem řekl, pravděpodobně jako podle mě, ne, pravděpodobně, ale, ale vlastně provozujeme pro, pro zákazníky. Takže je to pro nás jako vlastně známý prostředí. Je to něco, co umíme udělat hned. Bez mm -hmm. nějakých jako... Napadá mi, že ale... o tom takhle mluvíme, ještě jako jeden use case, tím, že by to byl takový ten aha, a to je provoz jazykových modelů mimo velký poskytovatele. To znamená uh, umělá, inteligence. umělá inteligence, nechci dávat data tamhle do nejmenovaných jedních, druhých, třetích, kde se to na nich učí, nebo buh ví co, ale použiju tady nějaký veřejně dostupný model, zahostovaný, zahostovaný v cloudu, kde pod tím hučí ten výkonný stroj a vlastně firma může využívat velmi bezpečně nějaký model, který může obsahovat i velmi senzitivní data, protože ty data vlastně neopustí v úvozovkách jejich prostředí. Já možná teď nás zaciklím, že nějakou otázku položím jako, nebo otázku položím tak, že odpovíš to, co už si buď v předchozím díle, nebo v tomto díle řekl, ale udělám to kvůli tomu, že opakování je matka moudrosti a proč takový systém jako ERP nebo učitnictví nebo třeba CRM má smysl provozovat v cloudu? A budeme se opravdu opakovat. Bezpečnost, dostupnost, flexibilita, cena. Hmm? Jsme tam zpátky. Hmm? Dneska jsme zpátky v prvním díle. A jsme ale zpátky v prvním díle. Klidně se na ně podívejte, jestli z toho nevíte. A dnešní doba přeje práci odkudkoliv. A tím nemyslím jenom home office, ale myslím tím jako odkudkoliv. Takže do cloudu si se dostanete vždycky odevšať menší firma málo kdy, nebo ne tak často má vyřešený vzdálený přístup, bezpečný kamkoliv. Bezpečnost, zase uděláme trošku promo na minulý díl. Cloudový poskytovatel je vždycky výrazně víc obrněn než, než firma. cena platíte jenom za to, co potřebujete pro ten chod a ne nějaký obrovský stroj pod tím účetnictvím. No, je to, je to trochu zpátky, ale je důležité to zmínit. Hmm. Co call centra a, a, cloud? Vidíš to? Dobrý téma. A kontaktní centra... Pořád Alvotech vyrostl a stále se rozvíjí jako poskytovatel uh, softwaru a hardwaru pro call centra. Výhodou, je to jeho a... <laughs> výhodou, výhodou call center z cloudu je ještě několik dalších věcí. Nejenom vlastně o čem si tady povídáme. Protože call centrum Celý ten aparát call centra je relativně drahý stroj. Mm -hmm. Nahrávání hovorů, voiceboti, chatboti, nějaký integrace na Whatsappy, na Facebooky a na podobné věci. A, a vybudovat si dneska call centrum na lokalitě jsou větší jednotky, spíše nižší desítky serverů na běh vůbec toho prostředí. Takže extrémně drahý provoz, velmi drahá zpráva a kontaktní centrum z cloudu už je takový kromě opravdu gigantických instalací po bankách, je vlastně dneska, bych řekl, v zásadě jako best practice, jak provozovat, jak provozovat kontaktní centrum. Ze všema výhoda má dostupnost, odkudkoliv, bezpečnosti, škálovatelnosti, pořád stejný slovo. Mm -hmm. vlastně jako máme zákazníky, kde provozujeme ty ERPčka, CRMka, účetnictví, call centra, i vlastně ty lokální AI modely, o kterých jsi mluvil, v našem cloudu je 400 něco zákazníků. Takže je to opravdu celá škála kedy, grafické aplikace, což pořád je nějaký jako i než něco, co, co opravdu si myslím, že jsme v tom unikátní. Uh -huh. Na co jsme zapomněli? Jo? A, a tím tím je možná, že na nic. Zapomněli, to, jo? zapomněli jsme toho na hromadu věcí. Uh, další věc je, uh, není dneska cloud bez kontejnerizace. A to slovo tady podle mě nepadlo ani v minulém díle, pouci si pamatuju správně. A, a, dneska, a my se hodně bavíme o těch legacy, o těch starších aplikacích, uh, ale dneska vývojáři už pak on většinou nepíšou tak, aby uh, museli mít na každou aplikaci server, ale využívají k tomu nějaký prostředky. A volají ty jednotlivé prostředky. A buď je to už nějaká kontejnerizace, Kubernetes a podobné věci, kdy volají kontejnery, které spouštějí nějaký, nějaký funkce, anebo tady máme trendy, trendy klidně někde jako, jako serverless technologií, že vývojáři jsou pouze zvyklí volat nějaký servisy, ta vrátí něco, vygeneruje něco, vykreslí něco a podobně. Není to o tom virtuálním serveru. Jsme se to možná malinko zasekli, jsme mluvili té infrastruktuře, ale, ale to, co jsme nezmínili, je, že pochopitelně sledujeme už roky nějaký trend kontejnerizace a Myslím si, že jsme zase byli jedni z první, kdo zkoušeli jako dostat do kontejnerizace jako ledastros, včetně grafických prostředků, virtuální reality a podobných věcí. A, a virtualizace a kontejnerizace jako samotná tady vlastně ještě nezazněla. To je škoda. A tam bych možná můžem odkázat a, a, na podcast, který jsme spolu točili. Máš pravdu. Je, je, jestli je to tři čtvrtě roku dozadu, něco takového, který byl jenom v okolí. Ok ok Máš pravdu, ok vidíš to, ano, no. ano ale teď jsme to navědli a vlastně cílem toho našeho seriálu je ten cloud popsat co nejvíc do detailu, nemyslím tím do technického detailu, ale co nejvíc... Můžeme. Do... Já, já vím, že můžeme, ale myslím si, že většina posluchačů by to v tu chvíli vypla, ale a to ne, neříkám kvůli tomu, že bychom se o to nechtěli podělit, ale zavolejte nám, napište nám, my se s vámi o to rádi podělíme, protože cílem tohoto našeho seriálu, kde jsme v prvním díle mluvili o tom, proč by vlastně jako firmy ten cloud měli potřebovat. A dneska mluvíme o těch jednotlivých jako příkladech použití. Chceme-li v use casech chceme tyhle témata co nejširší veřejnosti, jo? takže bych nešel do bytu a bajtu, eh, mohlo by to nudit. Ale věřím, že to může spousty lidí bavit samozřejmě, tak se nám Můžeme udělat jako speciální jak geek okenko a probrat to, probrat to do detailu. Můžeme udělat nějaký opravdu jako no, jsme. ale ne dneska. Je něco, jsou nějaké aplikace nebo, nebo použití, pro který je cloud vysloveně nevhodný? Genericky ne. Dokázal bych asi vymyslet jako scénář, co úplně nemusí dávat z nějakého důvodu smysl. A, jsou to opravdu jako okrajové záležitosti. Typu, potřebu ukládat obrovské množství dat, na které už nikdy nešáhnu. Starý rodinný alba. V obrovský archivy nějaký. A může to mít smysl, že to bude zabezpečený a nikdy o tom nepřijdu, to cloudově dává jednoznačně smysl. Budu to přistupovat odkudkoliv, kdekoliv, může to dávat smysl. Na druhou stranu u historických dat, proč by to někdo dělal? A třeba to nemusí pak, jako ten křížek může být cena. Někde něco leží, nepoužívá se to, ale pořád se to platí. Takže u toho nechce zvažovat retence, jak vlastně optimalizovat ten provoz. Další, kde, kde se to nemusí úplně stoprocentně hodit, je, když k tomu potřebou přivést nějaký drát. Ono do toho cloudu se ten drát USB špatně strčí. Bohužel dneska občas ještě se objeví třeba licenční softwary, který mají licenční klíč jako hardwareový. Tak tam můžeme narazit na problém. Řešili jsme to, nějak se to vyřešilo, ale chci připazovat jako hodně individuálně k tomu, když potřebuji strčit něco do toho cloudového serveru, tak to v cloudu jde bohužel trošku, trošku hůř. Ale na genericky je hodně zásadě na všechno. No, je, já, já jsem tu otázkou chtěl návěst hlavně na ty, na, na ty jako nedynamický data, to znamená data, který vlastně vložím do skříně a nikdy na ně nesám. Nějak ne, neupdateuju, ne, nedoplňuju. A... Může jít, ale o důvod, mám ze zákona regulaci, že když to musí dostupný, musí mít zajištěný. pak to dává smysl za to platit. Mm -hmm. Ale jako genericky pro běžnou firmu, aby se tam váleli starý instalační média, nemusí dávat smysl, dávat do cloudu. Mhm. Mm a takže na všechno v ostatní, na jakýkoliv jiný poskytování IT je cloud prostě jako vhodnej a běžnej a, běžnej a vlastně firmy si myslím, že by dneska měly to, to, to rozhodně jako velmi seriózně zvažovat, aby veškeré své aplikace a všechny ty věci, ať už z důvodu uh, legislativních bezpečností, Rychlejšího, rychlejší adaptace nových trendů a tak dále, tak by měli prostě provozovat ty systémy z cloudu, ať už z jakýkoliv, který si vyberou, který bude nejvhodnější pro ty jejich potřeby. Ale o bezpečnosti, legislativě a trendech bych se chtěl bavit v příštím díle. Dobře. Takže dneska poděkuji Petrovi Loužeckému za to, že byl s námi v podcastu Algotechu na grilu, který je o biznisu, technologiích, o lidech, někdy o sportu. A můžete se těšit na další díl našeho seriálu o cloudu, který vyjde za týden a bude o bezpečnosti, bude o legislativě a o trendech v cloudu. Díky za pozornost a nezapomeňte odebírat náš kanál. Děkuji, Petře. Díky.